Nad Washingtonem DC zuří sněhová bouře, když startuje rutinní let na Floridu. Najednou se letadlo začne třást. Po 24 vteřinách narazí do rušného silničního mostu a zanoří se do ledové vody pod ním. Zahyne 78 lidí a rozbíhá se záchranná akce. Jak se rutinní let proměnil v jedno z nejstrašnějších neštěstí v dějinách letectví? Tým expertů nyní musí zjistit, proč přesně havaroval let číslo 90 společnosti Air Florida. Nehody se nestávají jen tak. Jsou řetězem kritických událostí. Odhalme, co rozhodovalo v posledních okamžicích. Televize Nova uvádí vteřiny před katastrofou. Tento muž přežil pád letadla. Teď, když se letadlo potápí, musí znovu obelstít smrt. Zřícení letadla do řeky Potomac. Spojené státy americké. Washington DC. 13. ledna 1982. 12 hodin 30 minut. Joe Staley, manažer jedné velké telefonní společnosti, dorazil na washingtonské národní letiště se svou sekretářkou Nikki Felchovou. Joe a Nikki letí služebně do Tampy na Floridě. Jejich let číslo 90 společnosti Air Florida měl odstartovat ve 14 hodin 15 minut. Létání tvoří velkou část Joeova života. Je to bývalý vojenský pilot a při své práci pravidelně cestuje po celém světě. V té době jsem letal Boeingem 737 jednou až dvakrát týdně. To, co jsem ten den dělal, byla pro mě téměř běžná věc. Počasí venku je všechno jiné než běžné. Washington DC zakouší jednu z nejhorších zim za celá desetiletí. Teploty klesají k minus 40 stupňům Celsia a zuří sněhová bouře. Nikki se těšila někam, kde bude teplo. Řekla mi, vzala jsem si plavky, vy taky? A mě ani nenapadlo si je zabalit. Washingtonské národní letiště je jen 8 kilometrů jižně od Kapitolu na břehu řeky Potomac. Je to velký dopravní uzel pro lety po Spojených státech a Kanadě. V normální den tady přistane víc jak 400 letadel. Ale dnes se letiště potýká s přívaly sněhu, aby zůstalo otevřené. 13 hodin 38 minut. Všechny lety jsou zastaveny, zatímco sněžné pluhy čistí runwaye. Očekává se, že to bude trvat hodinu. S politováním vám oznamujeme, že vzhledem k povětrnostním podmínkám jsou všechny lety nejméně na hodinu zastaveny, dokud sněhové pluhy nevyčistí runwaye. U brány 12 je pozdržen let číslo 90 společnosti Air Florida. Zdá se to rok od roku horší. Jo, já vím. S deštěm si poradím, ale se sněhem. Kapitánu Larrymu Wheatonovi je 34 let. Je ženatý a má dvě děti. Rogeru Pettitovi, jeho prvnímu důstojníku, je teprve 31. Je to bývalý vojenský stíhací pilot s vynikajícími výsledky. Ale oba muži mají necelé 3 roky zkušeností s létáním na 737. Ve 14 hodin o 20 minut později začínají do letadla nastupovat cestující. Na dvouhodinový let do Tampy se letoun naplní víc jak z poloviny. Je v něm 1,70 dospělých cestujících a 3 malé děti. Mnohým pomáhá na polubu 22-letá letuška Kelly Duncanová. Pro ní je tato práce splněným snem. Být letuškou se mi moc líbilo.
Kdykoliv jsem někam přišla v uniformě, lidé to vždycky komentovali. Byla jsem na svou práci pyšná a opravdu mě bavila. Nedaleko Joe a Nikki je Priscilla Tirádová s dvouměsíčním synem Jasonem a manželem Josem. Stěhují se na Floridu, kde Jose našel zaměstnání ve stavebnictví. 14 hodin 20 minut. Kapitán Wheaton očekává, že se letiště brzy otevře. Nařizuje pozemnímu personálu, aby odmrazili jeho 737. Dobrá, dejte se do toho. Je to rutinní procedura, při níž se před startem odstraňuje sníh a led z letadla. Ale řada dalších zpoždění zdrží let číslo 90 u brány 12 ještě hodinu. Čištění runwayí trvá déle, než se čekalo. A pak je tu fronta zdržených letů. Na palubě se nedá dělat nic jiného, než čekat. Venku pokračuje sněhová bouře. Viděl jsem, jak se na letadle a všude kolem hromadí sníh. Sněžilo po celý čas, co jsme tam stáli. Když je vydáno povolení opustit bránu 12, nastává další zpoždění. Let na rozjezdové dráze znemožňuje letadlo odtáhnout. Na ten let jsme moc těžcí. Kapitán Wheaton se rozhodne vypomoci zpětným tahem motoru. Poslyšte, dám trochu zpětný tah. Jste si tím jistý? Žádný strach, půjde to. Patnáct hodin, 35 minut. Let číslo 90 konečně roluje na runway se zpožděním 1 hodinu a 20 minut. Pro letušku Kelly Duncanovou to je úleva. Když jsme se odlepili od můstku, byl to skvělý pocit, že jsme konečně na cestě. Wheaton a Petit si procházejí standardní procedury. Odmrazování. Vypnu to. APU. Běží. Let číslo 90 se zařazuje za další letoun ve frontě na start. Únikové východy se nacházejí ve středu kabiny a dvoje dveře jsou také v přední části. To je zlý. Horší sněžení jsem neviděl. Pásy se uvolňují takto. Oba piloti vidí sníh na křídlech. Petit je znepokojen. Už je to dlouho, co nás odmrazovali. 15 hodin 59 minut. Let číslo 90 dostává povolení ke startu. Let 90 na dráhu a čekejte. Letušky, usaďte se, prosím. Na konci kabiny pro cestující se připoutá Kelly Duncanová. Joe Staley, Nikki Filchová a Priscilla Tirádová jsou od sebe jen několik metrů. 15 hodin 59 minut 45 sekund. Motory. Boeing 737 se konečně rozjíždí po runway. O vteřiny později údaje o výkonu přeskočí cílovou úroveň pro start. Podívej se na to, to asi není normální. Petit zareaguje lehkým uvolněním plynu. Ale teď trvá déle dosažení startovní rychlosti 104,40 uzlů. To není normální. Na palubní desce jsou divné údaje. 120. Joe Staley je znepokojen. Zdaleka jsme neměli obvyklou rychlost, kterou jsem byl zvyklý cítit každý týden. Start na té runway byla jako jízda po vedlejší silnici plné výmolů. Let číslo 90 konečně dosahuje vzletové rychlosti. Uber. A zvedá se ze země. V2. Najednou se ostře zvedne příď. A letadlo se začne otřásat. V kokpitu alarmy varují piloty, že něco není v pořádku. Musí okamžitě jednat. Nebo se 640-tunový letoun s 79 lidmi na palubě zřítí k zemi. Vteřiny po startu z washingtonského národního letiště se příď letu číslo 90 výrazně zvedá a letoun se začne otřásat. Letuška Kelly Duncanová to nepovažuje za vážný problém. Myslela jsem, že to je turbulence, jaké jsme už zažili. Tak jsem se tím neznepokojovala. Ale piloti věděli, že mají vážný problém.
Vysokost vyžená příď letadla vytváří velký odpor a tím ztrácí rychlost. Uber, potřebujeme jen 500. Pokud Boeing příliš zpomalí, ztratí vztlak pod křídly a pak se prostě zřítí. Kapitán Witten nařizuje prvnímu důstojníku Pettitovi, aby snížil úhel stoupání posunem řídící páky dopředu. Dopředu, dopředu. Ale nemůže sklonit příď příliš rychle, aby letadlo nepřestalo stoupat. Dělej, mírně stoupej. Jak se otřesy stupňují, bývalý pilot Joe Staley se obává nejhoršího. Vzpomínám si živě, že jsem si řekl, jak se sakra dostanu z toho letadla a věděl jsem, že je pozdě. Už jsem se loučil se životem. 12 vteřin po startu let číslo 90 urazil 1 kilometr. 500 metrů před ním husté sněžení vytvořilo dopravní zácpu na mostě u 14. ulice přes řeku Potomac. Stavební dělník Marion Grant Jr. je v pruhu směřujícím na sever. Jeho nákladní auto se čtvrt hodiny téměř nepohnulo. Vůbec se to nehýbalo. Stáhli jsme 3 minuty, pak popojili metr a další metr. 16 hodin a 53 sekund. Ve výšce pouhých 107 metrů let číslo 90 náhle přestane stoupat a začíná se řítit k zemi. Kapitán Witten posunuje plynovou páku a dává motorům maximální výkon. Ale už je pozdě. Cestující na mostě u 14. ulice najednou uslyší řev tryskových motorů. Padáme. Larry, jdeme k zemi. Já vím. Joe Staley ztrácí vědomí, zatímco trup letadla se rozlomí na 4 díly. Pamatuju si pocit, jak ztrácím vědomí. A pamatuju si, jak jsem si pomyslel, Bůh mi pomáhej. Křídlo letadla převrátilo Marionův nákladák jako hračku. Ale on sám z něj vyleze živý. Masakr na mostě je hrozný. Viděl jsem člověka, který byl rozmačkaný. A pak jsem uviděl jednoho, který měl useknutou hlavu. Joe Staley nabyde vědomí. Jeho kosti jsou zlámané na 67 místech, ale má jen vteřiny na to, aby znovu obelstil smrt. Voda mi sahala až k nosu a rychle stoupala. Zdálo se mi to jako věčnost, než jsem si uvolnil nohy. Sedadla se sesunula. Pak jsem se snažil uvolnit Nicky. A když jsem se dostal k zádi letadla, věděl jsem, že jsem volný, protože jsem najednou uviděl záblesk světla ve vodě. Poznal jsem, že jsem mimo letadlo a plaval vzhůru. Na mostě se shromažďovali šokovaní svědci. O pár minut později natáčí zpravodajský kameraman tyto záběry. S výjimkou ocasní části téměř celý Boeing 737 zmizel. Joe a Nicky se dostali k ostrůvku Trosek spolu se 4 dalšími pasažéry. Jedním z nich je mladá maminka Priscilla Tyrádová. Další je letuška Kelly Duncanová. Je zmatená. Vůbec si nevzpomínám na náraz. Jednu chvíli jsem seděla na teplém sedadle, další jsem byla v ledové vodě. Voda má jen 1 stupeň Celsia. Člověk přežije v takových podmínkách zhruba půl hodiny. Takový chlad působí bolesti, jako by vás bodali nože. Za pár minut přijíždějí záchranné týmy. Ale na nafukovacích člunech se nemohou dostat přes led.
Pro Kelly je to zdrcující rána. Cítila jsem, že ztrácím naději. Myslela jsem, že takhle teď umřu. A měla jsem pocit, že ještě nechci umřít. Přežili pád letadla? Ale teď umrznou, pokud se k ním záchranáři nedostanou během několika minut. 6 těžce zraněných lidí, kteří přežili děsivou havárii letu číslo 90, se drží trosek v ledových vodách řeky Potomac. Záchranné týmy se k ním nemohou dostat přes led. Sleduje je dav lidí a jejich životy odcházejí. Helikopterová jednotka parkové policie v Anacostia Park, 2,5 kilometru od místa katastrofy. Policejní důstojník Gailey. To je hrůza. Hlásí ztracené letadlo na mostu u 14. ulice. Pilot Don Asher je bojem zocelený veterán z Vietnamu. Vrhne se do akce se záchranářem Jeanem Windsorem. Vědí, že viditelnost je hrozná. A Orel 1, jejich helikoptéra Bell Jet Ranger, není určená pro těžkou záchranářskou práci. Ale jsou rozhodnuti pomoct. Udělali jsme, co jsme měli, na to jsme byli vycvičení a co od nás veřejnost očekávala. 16 hodin 10 minut. K místu neštěstí přichází 28-letý Lenny Skutnik. Lenny pozoroval rozruch, když se vracel domů z kanceláře v centru Washingtonu. To, co vidí, ho sklíčí. Když jsem se dostal na břeh, působilo to strašidelně. Sněžilo, byl klid, jaký přitom bývá, a v řece někdo křičel o pomoc. Ježili se mi z toho vlasy. Orel 1 letí téměř po slepu. Don je nucen sledovat na zemi cesty, o kterých ví, že ho zavedou k mostu u 14. ulice. Jediná viditelnost, kterou jsme měli, byla šikmá viditelnost dolním okénkem. Jean svazuje provizorní záchranná lana. 16 hodin 22 minut. 6 lidí je už v ledové vodě 21 minut. Jejich údy jsou skřehlé, nedokáží hýbat rukama. Ztrácejí naději. Pak ale slyší, že přilétá Orel 1. Najednou jsem uslyšel zvuk motoru. A pak se objevila helikoptéra parkové policie. A úleva, kterou jsem v tu chvíli ucítil, byla nepředstavitelná. V životě jsem neslyšela nic tak nádherného, jako byla ta helikoptéra. Don zahlédne lidi, kteří se drží ocasní části letadla. Jak jsme je uviděli, bylo jasné, že záleží na každé vteřině, abychom je dostali živé z řeky. Jako prvního Orel 1 zachrání 41-letého Berta Hamiltona. Potom Jean schodí svoje improvizované záchranné lano letušce Kelly Duncanové. Vzpomínám, že jsem se podívala na oblohu a uviděla jsem, že z ní visí provaz. Povázala jsem si ho kolem těla a oni mě vytáhli. Don a Jean se snaží urychlit záchranu tím, že spouštějí dvě lana. Joe Staley jedno zachytí a přivine k sobě mladou matku Priscilu Tyrádovou. Nikki Felčová, Joeova sekretářka, zachytí druhé lano. Ale k Joeově zděšení je příliš zraněná, aby se udržela. Byl to hrozný pocit, protože kdybych měl pomoct někomu prvnímu, tak by to byla Nikki. A nemohl jsem. Po pár vteřinách se Joeovi vysmekává Priscila. V tu chvíli jsem si to neuvědomoval, ale všechny prsty na levé ruce jsem měl zlomené a měl jsem zlomenou i ruku. Orel 1 dotáhne Joea do bezpečí. Posádka ví, že Nikki drží na hladině její záchranná vesta.
Na prvním místě je Priscilla. Po 30 minutách v ledové vodě jsou její šance na přežití malé. Lenny Skutnik to zděšeně pozoruje ze břehu. Byla dost blízko, takže jsme viděli výraz její tváře. Měla vytřeštěné oči a vypadalo to, že je v šoku. Znovu a znovu Priscilla vyklouzává ze záchranného kruhu. Zraněná, vyčerpaná a dočasně oslepená leteckým palivem se začíná topit. Lenny už se na to nemůže dál dívat. Už jsem to nesnesl. Byl jsem naprosto přesvědčený, že umře, jestli ji nezachráním. Skočí do ledové vody a vytáhne Priscillu do bezpečí. Myslím, že to byl lidský instinkt. Nepřemýšlel jsem o tom. Prostě jsem to udělal. Aurelieda se teď vrací k Nicky. Ale ta je příliš slabá, aby se chytila záchranného kruhu. Posádka zareaguje nejodvážnější záchrannou operací. Jean se stoupí na lyžinu, popadne Nicky a vytáhne ji do bezpečí. Hodin 16:35. Záchranná akce skončila. Šestý člověk držící se trosek, jehož ruka je tady vidět, se ztratil. Později je identifikován jako Arland Williams, 46-letý bankovní revizor. 74 cestujících a členů posádky na palubě Boeingu 737 je mrtvých, včetně dítěte Priscilly Tirádové a jejího manžela Joseho. Další 4 lidé zemřeli na mostě a počet obětí dosáhl 78. Tragédii přežilo 5 lidí, ale jen tak. Měl jsem frakturu lebky, zlomený nos, zlomené lícní kosti, zlomenou čelist. Měl jsem zlomené všechny prsty na levé ruce. Pravá noha byla zlomená, levá byla roztříštěná, obě chodidla zlomená. Ale jinak jsem byl v pořádku. Ještě jsem byl podchlazen. Zpráva o katastrofě se vysílá po celém světě. Některé oběti zahynuly při nárazu, ostatní se utopili v ledové vodě řeky Potomac. Každý si kladl jednu otázku. Jak se rutinní let proměnil v jedno z nejstrašlivějších leteckých neštěstí ve Spojených státech? Ponoříme se do vyšetřování, abychom odhalili řetěz událostí, které vedly k pádu letu číslo 90 společnosti Air Florida. Bill Hendricks byl v době katastrofy vedoucím vyšetřování leteckých nehod při Národní radě pro bezpečnost v dopravě. Je to bývalý armádní pilot s více jak 20-letou zkušeností vyšetřovatele leteckých katastrof. 13. ledna 1982. Zpráva o neštěstí zastihne Hendrickse po 16. hodině. Bill Hendricks, most u 14. ulice. Je to jeden z nejdůležitějších telefonátů v jeho kariéře. Věděl jsem, že tohle vyšetřování bude velmi sledované. Bylo to tady ve Washingtonu DC s velkou pozorností kongresu, médií. Je to hlavní město Spojených států. Zavolám vám. Hendricks pospíchá za svým zástupcem Rudym Kapustinem, který povede vyšetřování. Ihned svolají Go Team. Skupinu expertů NTSB, kteří jsou v neustálé pohotovosti při řešení velkých leteckých neštěstí. Vyšetřovatelé dorazí k mostu u 14. ulice na večer.
Rozmačkaná auta jim rychle napoví, že let číslo 90 se zřítil prudce. Letadlo zasáhlo 4 nebo 5 vozidel a udělalo z nich placky a šporávky kol předtím, než spadlo do vody. To jediné vědí s jistotou. Otázka zní, co katastrofu způsobilo. Existuje hodně možností, od mechanické závady po pilotovu chybu, či dokonce sabotáž. Ale hlavní podezřelý je sněhová bouře. Měl jsem tušení, že to počasí v tom nějak hraje roli. Hendrix ví, že tohle nemůže být všechno. Ve stejný den odstartovali bez problému ze stejného letiště desítky dalších letadel. To, co se stalo letu číslo 90, muselo být jedinečné. Je to záhada. A vyřešit ji nebude snadné. Trosky letu číslo 90 a stopy, které může obsahovat, jsou na dně zamrzlé řeky. Oba piloti jsou mrtví. Takže to, co se dělo v kokpitu chvíli před katastrofou, zůstane neznámé, pokud potápěči nevyloví černé skřínky se záznamem o letu. První, co vždycky hledáme, jsou záznamy o letu. Z nich zjistíte výšku, kurz, rychlost letu, z hlasového záznamu z pilotní kabiny získáte posledních 30 minut konverzace mezi posádkou. 14. ledna 1982. Následující ráno plavidla pobřežní stráže rozlamují led a dostávají se k troskám. Spojí síly s armádou a námořní pěchotou, aby spustili obrovskou vyprošťovací operaci v čele s týmem 82 potápěčů. Hendrix a jeho tým zřídí hlavní stan pro vyšetřování v konferenčním sále v nedalekém hotelu Marriott. Zatímco se potápěči soustředují na vyzdvihování těl, vyšetřovatelé začínají vyslýchat více než 200 svědků. To, co odhalí, je šokuje a zpochybní to bezpečnost každého letadla, které startuje v extrémním zimním počasí. Vyšetřovatelé se domnívají, že děsivá katastrofa letu číslo 90 může souviset s extrémním zimním počasím, které onen den panovalo. Ale potřebují důkazy. Jako vyšetřovatelé jsme školeni nikdy nehádat. Tušení jsou dobrá, ale musíte je podložit fakty. Tým začne výslechem pozemní služby, která odmrazovala let číslo 90 na Washingtonském národním letišti. Jakékoliv chyby v jejich práci mohly zanechat led nebo sníh na letadle se smrtelnými následky. Vztlak, který letadlo udržuje ve vzduchu, se vytváří hladkým prouděním vzduchu po křídlech. Vrstva ledu nebo sněhu na křídle způsobuje narušení, které může výrazně snížit vztlak a zvýšit odpor. Odborníci nazývají tento problém kontaminace. Pozemní služba trvá na tom, že let číslo 90 byl před rolováním na runway zcela odmrazen. Ale vyšetřovatelé zkoumají dál a objevují zvláštní fakt. Technik, který odmrazoval pravou stranu letadla, se mylně domníval, že teplota vzduchu je minus 2 stupně Celsia. Ve skutečnosti byly minus 4. V důsledku toho nastříkal na tuto stranu letounu menší množství rozmrazovacího prostředku, než je doporučeno. Vyšetřovatelé se domnívají, že stojí před rozřešením. Rozhodnou se přezkoumat rozmrazovací proces ještě podrobněji. Podívali jsme se na celé rozmrazování, jaká byla směs rozmrazovacích kapalin, jak byla aplikována. Vyšetřovatelé testují rozmrazovací roztok použitý na let číslo 90 a zjistí ještě něco znepokojivějšího. Kapalina obsahuje polovinu množství glykolu, rozmrazovací látky, než se čekalo. Takže rozmrazovací postřik byl poněkud slabší, než ukazoval techniku v ovládací panel. Jak se to mohlo stát? Tým zkoumá každou součástku rozmrazovacího vozidla použitého na let číslo 90 a najde odpověď. Speciálně kalibrovaný ventil v tlakové hadici byl nahrazen nemodifikovaným. Výsledkem je snížený přísun glykolu do trysky.
Takže to nebyla jen pravá strana Boeingu 737, která nedostala dost glykolu. Bylo to celé letadlo. Odmrazování toho letadla nebylo příliš důkladné, nebylo moc dobré, spíše povrchně. Ale vyšetřovatelé vědí, že to má daleko k nezvratnému důkazu, že let číslo 90 byl při startu kontaminován sněhem a ledem. Pozemní služba použila bez problémů stejnou odmrazovací jednotku i na jiná letadla. I když byla nestandardní, svůj účel zřejmě splnila. Pokud má Hendrixovo tušení obstát, potřebuje lepší důkazy. To, co jeho tým odhalí, je všechny šokuje. Poslyšte, dám trochu zpětný tah. Kapitán Whitten použil zpětný tah při odpoutání od brány 12. Obraceče tahu se normálně používají jako brzdící systém při přistání letadla. Jste si tím jistý? V zimním počasí by se nikdy neměli před startem používat z jednoho prostého důvodu. Přesměrují proud horkého vzduchu za motory k přídi letadla. To může vymrštit oblak rozbředlého sněhu na křídlo nebo k vstupům do motoru. V teplotách pod bodem mrazu může tato břečka znovu zmrznout během několika minut. Použití zpětného tahu je další důkaz, že katastrofu mohla způsobit kontaminace sněhem nebo ledem. Bylo to pilotovo velmi špatné rozhodnutí. Hloupý nápad. Potom Hendrix získává další potvrzení. Člen jeho týmu vypátrá neobyčejnou fotografii. Je to momentka letu číslo 90, kterou vyfotil cestující v jiném letadle, přibližně v 15 hodin 20 minut, asi 10 minut potom, co skončilo odmrazování. Snímek je zrnitý, ale je na něm vidět čerstvý sníh na letadle. Fotografie je další důkaz, že Boeing 737 byl zřejmě kontaminován poté, co byl odmrazen, bez ohledu na to, jak dobře to bylo provedeno. Ale nyní se vyšetřování dostalo do slepé uličky. Všechny dosud shromážděné důkazy jsou nepřímé. Nedokazují, že havárii způsobil sníh a led. Tým stále nemůže vyloučit mechanickou závadu nebo dokonce sabotáž. Potřebují nezvratný důkaz a tento důkaz leží na dně řeky Potomac. Čtvrtý den vyšetřování byla vyzvednuta většina těl. Pozornost vyprošťovací operace se nyní může zaměřit na trosky. Jejich části se odvážejí do hangáru na Washingtonském národním letišti na podrobné zkoumání, ale nepřinesou žádné stopy. Stále se pohřešují dvě rozhodující černé skřínky se záznamy letu. Jejich hledání je skličující úkol. Potápěči jsou vybaveni akustickým vyhledávačem. Ale změť trosek se rozprostírá v temné ledové vodě na ploše o velikosti fotbalového hřiště. Média jsou lačná po odpovědích. Ale mluvčí NTSB Francis McAdams stále nemůže ohlásit žádný průlom. Jak jsem uvedl už dříve, nevím, dokud nezískáme všechny důkazy. Vyšetřovatelé vsadili na jednu kartu, kterou ještě nehráli. Lidé, kteří nehodu přežili. Ti, co nehodu přežili, slyšeli zvuky, cítili nárazy, slyšeli skřípění, poskytli nám spoustu informací. Joe Staley popisuje, jak se let číslo 90 před svým pádem silně otřásal. Jeho slova potvrzují podezření vyšetřovatelů. Vědí, že to může být následek ledu a sněhu, narušujících proudění vzduchu po křídlech. Ale pak Joe vypoví, že Boeing 737 se mu zdala při rozjezdu před startem pomalý. Proč tomu tak bylo? Jiné letouny tento problém navzdory sněžení neměly. Hendrix a jeho tým jsou zmateni. A pak, 7 dní po katastrofě, jeden potápěč zachytí slabý signál. Sleduje ho v ledové vodě, dokud nezahledne změť trosek.
Opatrně odtáhne dráty a zkroucené, jako břitvy ostré, kusy plechů. A má štěstí. V kuželu světla spatří jeden záznamník letových dat a v zápětí druhý. Je to moment, který si přáli všichni, kdo se podíleli na vyšetřování. Po vyzvednutí zvedl záznamník nad hlavu v gestu vítězství. Velká chvíle pro vyprošťovací tým po týdnu zklamání. Mají černé skřínky. Když se tým dověděl, že se našly záznamníky a že se vyzvedávají, byla to velmi dobrá zpráva. Vyšetřovatelé spěchají s černými skříňkami do laboratoří. Po dnech spekulování teď zjistí, co se přesně stalo ve vteřinách předcházejících katastrofě. Jsou vzrušení, ale také si uvědomují, že budou poslouchat hlasy mrtvých. Každý záznamník, který poslouchám, je emocionální záležitost kvůli tragédii, které se týká. To je zlý. Horší sněžení jsem neviděl. Už je to dlouho, co nás odmrazovali. Tým je ohromen, když si uvědomí, že oba piloti viděli sníh na křídlech a přesto se nevrátili na další odmrazování. Na tomhle je všude tak centimetr sněhu. Na tom mém je málo. Byl jsem ohromen, zmaten. Podle federálních leteckých předpisů nesmíte startovat, pokud máte na křídlech led, sníh nebo námraz. Může to být důvod, proč příď letu číslo 90 začala pár sekund po startu prudce stoupat? Vyšetřovatelé vědí, že Boeing 737 má tendenci strmě stoupat, pokud jsou křídla kontaminována sněhem nebo ledem. Ale ve chvíli, kdy se zdá, že se hromadí důkazy, vyšetřovatelé si uvědomují, že tady něco nehraje. Na to je poznámky prvního důstojníka Petita o údajích na měřících přístrojích. Podívej se na to, to asi není normální. Aby zjistili, co ho znepokojovalo, prozkoumají záznamník letových dat. Okamžitě se objeví další záhada. Ukáže se, že Joe Staley měl pravdu. Boeingu 737 trvalo 45 sekund, než dosáhl startovní rychlosti, o 15 sekund víc než obvykle. Pokud bylo letadlo kontaminované ledem a sněhem, mohlo to mírně zpomalit start, ale ne o celých 15 sekund. Vyšetřovatelé si uvědomují, že letoun měl ještě jiný problém. A nevědí, co to je. Mohli být zase na začátku. Napadá je jediná věc, která by výrazně zpomalila start Boeingu 737. Nedostatečný tah motoru. Ale proč posádka vzlétla bez dostatečného výkonu? Vypadalo to jako nesmysl. Záhadu nelze vyřešit prozkoumáním motorů, stále leží na dně řeky Potomac. A let číslo 90 byl vybaven před digitálním letovým záznamníkem, který nesledoval sílu tahu. Zbývala jediná možnost. Vyšetřovatelé prozkoumají nízkoúrovňový hluk motorů, zachycený hlasovým záznamníkem v kabině pilotů. Za použití techniky nazývané spektrální analýza zvuku převedou tyto zvukové frekvence do údajů o tahu. Jo, je to 1,7. To je hodně málo. Výsledky způsobí šok. Oba motory měly sílu tahu neboli EPR 1,7. Ale startovní EPR Boeingu 737 by měly být 2,4. Tým je zaskočen. Zdá se, že piloti vzlétli s nedostatečným výkonem motoru. Podívej se na to, to asi není normální. Ale jak se to mohlo stát? Bezpečnostní pásy? Zapnuto. Klimatizace záď? Vypnuto. Komprese? Zapnuto. Vyšetřovatelé si přehrávají záznam z pilotní kabiny a stále dokola hledají záchytné body.
Pak si všimnou jedné drobnosti. Ohřívání pitotové trubice. Zapnuto. Odmrazování. Vypnuto. APU. Běží. Pusťte to znovu. Vyšetřovatelé jsou ohromeni. Řekl vypnuto. Záznam je nekvalitní, ale zdá se, že na otázku po odmrazovacím systému motorů řekl kapitán Wheaton vypnuto. Odmrazování. Vypnuto. Hendrik si uvědomuje, že jedno slovíčko možná rozluštilo záhadu kolem katastrofy. Ví, že údaje o tahu obou motorů dodávají dvě čidla. Jedno ve vstupu a druhé ve výstupu. Společně vytvářejí údaje o tahu tím, že měří poměr mezi tlakem vzduchu před motorem a za ním. Ale pokud je vypnutý odmrazovací systém motoru, sníh a led může ovlivnit vstupní čidla. U jiných Boeingů 737 toto způsobilo, že čidla dávala pilotům nesprávné údaje o tahu motorů. Byly vyšší než tah, který motory skutečně vydávaly. Pokud se tohle stalo, letu číslo 90 posádka nevědomky odstartovala s nedostatečným tahem. To mohl být poslední díl skládačky. Ale Hendrix to musí dokázat. Požádá společnost Boeing o provedení testů, které by potvrdily důsledek ucpání vstupních čidel sněhem a ledem. Výsledky jsou překvapivé. Motory rychle vytvoří údaje EPR 2,4. Ale ve skutečnosti mají EPR 1,7. Stejně nedostatečný tah, jaký odhalila spektrální analýza zvuku u letu číslo 90. To by vysvětlovalo zmatení prvního důstojníka Petita. To asi není normální. Možná je. Jeho ukazatel EPR je na 2,4, ale pozice plynové páky a údaje o teplotě výfukových plynů a spotřebě paliva odrážejí EPR o nižší hodnotě, 1,7. Ale jak mohli piloti udělat tu šokující chybu a nezapnout odmrazovací systém motoru? A proč nezrušili start, když si všimli, že něco není v pořádku? Když tohle při rozjezdu zpozorovali, měli přerušit start. Vyšetřovatelé studují záznamy pilotů a zjišťují, že ani jeden neměl velké zkušenosti s létáním v zimních podmínkách. Zjišťují ale ještě něco znepokojivějšího. Za poslední dva roky musel kapitán Wheaton opakovat dva rutinní testy poté, co dosáhl špatných výsledků. Jeho slabé stránky byly dodržování předpisů, kontrola seznamů a znalost systému letadla. Toto odhalení podpořilo domněnku, že v katastrofě sehrály zásadní roli chyby pilotů. Ale stále chybějí dva hlavní důkazy. Motory letu číslo 90. Bez jejich prozkoumání nemůže tým vyšetřovatelů dokázat nadevší pochybnost, že odmrazovací systém byl vypnut, nebo že havárii nezapříčinilo selhání motoru. Pak vyprošťovací četa vyzdvihne z řeky rozbité motory. 13 dnů po katastrofě se urychleně převážejí k výrobci Pratt & Whitney na detailní prohlídku. To, co vyšetřovatelé odhalí, šokuje leteckou veřejnost a odhalí, proč let číslo 90 byl odsouzen k záhubě, ještě než se vznesl. Po dnech hledání našli potápěči motory letu číslo 90 společnosti Air Florida na dně řeky Potomac. Stopy, které obsahují, mohou odhalit, zda děsivou katastrofu způsobila pilotova chyba nebo něco jiného. Technici rozebírají motory a pilně pátrají po jakékoliv mechanické závadě. Nic ale nenajdou. Pak kontrolují odmrazovací systém. Postupně prohlížejí všechny trubky, které přivádějí horký vzduch do důležitých oblastí motoru. Výsledky jsou přesvědčivé. Ventily uvnitř jsou uzavřené.
Odmrazovací systém byl vypnutý. Ale stačilo by to, aby let číslo 90 ztroskotal? Aby to vyšetřovatelé zjistili, provádějí testy v nejmodernějším leteckém simulátoru pro Boeingy 737. K jejich překvapení snížený tah na 1,7 EPR stačí, aby udržel letadlo ve vzduchu. Ale když započítají problémy způsobené kontaminací ledem a sněhem, podaří se jim objevit to, co tak usilovně hledali. Odvíjením událostí toho osudného dne a sledováním důkazů zajištěných při vyšetřování můžeme konečně odhalit, proč havaroval let číslo 90. 13. leden 1982. Sled okolností způsobí, že na letu číslo 90 se nahromadí sníh a led. Letoun je postříkán polovinou doporučeného množství rozmrazovacího prostředku. Další zdržení umožní nahromadění dalšího sněhu na letadle. A použití zpětného chodu mohlo stříknout rozbředlý sníh na křídla a důležitá čidla tahu. 23 minut do katastrofy. Elektrický. Piloti nechávají vypnutý odmrazovací systém motoru. Odmrazování. Vypnuto. Následkem čehož čidla v obou motorech zamrznou a vysílají do pilotní kabiny nesprávně vysoké údaje o tahu. 14 minut do katastrofy. Piloti si všimnou silné vrstvy sněhu na křídlech. Na tomhle je všude tak centimetr sněhu. Ale v rozporu s předpisy se nevrátí k dalšímu odmrazování. 1 minuta 3 vteřiny do katastrofy. Petit je zmaten neobvyklými údaji na palubní desce. Podívej se na to, to asi není normální. Ale jeho kapitán start nezruší. 24 vteřin do katastrofy. Let číslo 90 vzlétá s přístroji ukazujícími tah v hodnotě 2,4 EPR. Ale protože jsou důležitá čidla zamrzlá, skutečný tah je jen 1,7 EPR. Zároveň led a sníh na křídlech výrazně narušují proudění vzduchu a snižují vztlak. Tím se mění aerodynamika Boeingu 737 a příď se ostře zvedá. Vzniklý odpor snižuje rychlost, čímž se dále zmenšuje vztlak. 8 vteřin do katastrofy. Ztráta vztlaku dosáhne kritického bodu. Ve výšce pouhých 107 metrů se 640-tunový letoun zastaví a padá k zemi. Padáme. Larry, jdeme k zemi. Já vím. 16 hodin 1 minuta. Let číslo 90 naráží do mostu u 14. ulice. Katastrofa si vyžádala 78 životů, včetně obětí na mostě. Joe Staley poté, co se uzdravil, odešel z manažerského místa a pracuje sám pro sebe. Při výjimečném návratu na místo katastrofy ho přemohou emoce. Asi nejvíc ze všeho si vážím, že jsem prožil těch 24 let. Viděl jsem vyrůst své děti, držel jsem za ruku svého otce, když umíral. O to všechno se mohl přijít. Pro letušku Kelly Duncanovou byla katastrofa bodem obratu. Moje modlitby byly vyslyšeny, když jsem zaslechla přilétat tu helikoptéru. A místo toho, abych utíkala před Bohem, rozběhla jsem se k němu. Opustila svou práci letušky a nyní je učitelka na baptistické škole v Miami. Po této katastrofě vydali letecké úřady řadu předpisů k zásadnímu zdokonalení všech odmrazovacích procedur. Tedy včetně konkrétních opatření, která zabrání zablokování čidel tahu ledem. Díky těmto změnám je letání bezpečnější pro každé letadlo, které startuje v zimním počasí.
České znění ve studiu Barrandov v roce 2008 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.